Dobrý den, vítám vás v Opatovicí. Krásné tohle Kelítě, zhruba 20 km jižně od Brna, kde se nachází krásný malý rodinný domek. Tak neváhejme, pojďme si podívat na jeho prohlídku. Pokud vás prohlídka zaujala, neváhejte a můžete mi kontaktovat na telefonní čísle, které je v informacích. Jsem Jan Kořiska a pracuji pro létní kancelář Slaný Partners a tímto vám přeji pěkný den.